Dobrý den, dnes si nebudeme vyprávět o výměně Ukrajinky Julie Paevské, která je v Donbasu považována za teroristku, ani o upuštění ostrova Zmejný ruskými jednotkami. To už začal v diskuzích pod články v ruských médiích silně převažovat názor, že za toto by soudruh Stalin dal popravit celý generální štáb a že Putin měkne. My si ale povíme o něčem jiném, co možná zamíchá kartami daleko více. Zde zdůrazňuji, že informace je naprosto neuvěřená a možná naprosto mylná. V Kyjevě prosákla do sociálních sítí šeptanda, že včera mělo v Kyjevě na jedné z ulic v centru města explodovat auto a byli zabiti 3 lidé. To ve válce není tak nečekané, že? Jenomže jeden z mrtvých měl být velitel ukrajinského generálního štábu Valerij Zalužný. Tohle nebyl žádný běžný ukrajinský generál. V západních publikacích je označován za strůjce úspěšné ukrajinské obrany, která na začátku války vypadala, že se rozsype jako lumeček z karet. Ano, tento člověk značně zpomalil ruský ledoborec. Takže ho sejmuli Rusové, aby se zbavili silného protivníka. A tady to není vůbec jasné. Už asi 2 měsíce se objevují zprávy, že kyjevské vedení není zdaleka tak jednotné, jak by se zdalo na první pohled. Mezi Zálužným a Zelenským prý docházelo k častým hádkám, protože ten se značně vměšoval do vedení vojenských operací. Zálužný chtěl obětovat další část Ukrajiny, s jednotkami se stáhnout a přeskupit se a vybudovat nový pás obrany. Z toho prý Zelenský dostával amok a nařizoval neustupovat a bránit vesnice a města do posledního muže, což vedlo k celé řadě proslulých ruských kotlů, v kterých vykrvácela elita ukrajinské armády. Šeptanda tvrdí, že mezi vojáky oblíbený generál začal být nepohodlný. Při prvním pokusu o odsunutí generála mimo ještě zasáhl někdo třetí a generála zachránil, ale teď se to zřejmě už nepodařilo. Toto je jen šeptanda. Generál byl jasným cílem pro ruské síly. Vždyť poslední ruská kalibrace stáhla Ukrajinu 2 generály a 20 vysokých důstojníků. Ale jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu. Snad se brzy dozvíme něco více. Opatrujte se a snad někdy příště.